Tady je Robin Cobek a se mnou další zajímavý host, ale ještě předtím, než začneme, tak bych chtěl poděkovat vám všem, kteří mě podporujete na herohero.co/Robin Cobek. Moc si toho vážím a připravuju nejenom bonusové materiály, ale třeba i dneska dostanete jeden dárek a tím bych možná mohl začít. Dostanete takzvanou mrdu od hosta, kterého určitě dobře znáte a čekáte, od Filipa Grznára, který přišel. Nazdar. Zdar, zdravím všechny. Já jsem říkal, Filipe, že tohle je vlastně doslova mrda, je to vole mrda. A je to taky tak trošku vánoční dárek, protože my se snažíme vlastně domluvit na tom rozhovoru už od Vánoc. No to dřív, už někdy od listopadu. To je pravda, od listopadu vlastně. No. Pojďme to věnovat někomu z VIP komunity na herohero.co/Robin Cobek. Já tam vymyslím možná nějakou soutěž právě o tuhletu mrdu. Je tam třeba Carlos Benda, je tam Martin Civera, je tam Zdenda Kubík, který tam odpovídá na dotazy. No jasně, jasně. A kdo se ještě trošku cuká vlastně, teď mi napadá Kalousek, ale až bude brát důchod, tak se taky přidá do komunity. Ale až se tam já, tak se přidá. Proč se domlouváme tak dlouho, jenom abyste věděli. Dvakrát to bylo kvůli nemoci. Pak, to já ti řeknu. Jednou to bylo tak, že ty jsi myslel, že to má proběhnout vlastně online, tak si čekal doma a já jsem čekal ve studiu. Jo. Takže informační šum, takzvaný. Takže takhle. A předminulý týden jedna taková malá ťukačka, dopravní nehoda, a minulý týden dokonce dopravní nehoda, kde tě nějaká paní skočila pod kola. Dva týdny, dvě nehody. Jo. První jenom ťukačka, nesmysl, prostě všechno se vyřešilo přes pojišťovnu, ne moje zavídění, takže vlastně já jsem byl poškozený. Druhý týden, zkrátka, ale já o tom jako úplně nechci, nebo respektive nemůžu o tom mluvit, že jo, nějak jako ze široka, ale naštěstí to dopadlo dobře. A ty jsi mi volal a říkal si, kamaráde. Nikomu se nestalo hlavně. Jo, tak. Přesně tak, tím bychom to mohli vlastně uzavřít, anebo možná ještě otevřít, uvidíme, jak dlouho si budeme povídat vlastně o životních náhodách, je to velmi zajímavé téma, mimochodem, tak. Jo, nevím, jestli se to jako děje i vám, kteří nasledujete, jako nebo jenom nám. Prostě 4 měsíce, nebo no 4 měsíce se domluvil na podcastu, to nepochopí. A potom každý týden to bylo na spadnutí prostě. Jo, přesně tak. A Filip vlastně volal a říká, kamaráde, až tohle jednou vyjde, tak to bude jeden z nejlepších podcastů. A doufám, že bude. Ale jednoznačně. Jinak tomu našemu povídání tak trošku pomohl i vlastně Zdenda Kubík, který tady byl na rozhovoru. Jo. No, protože vlastně my už jsme jakoby na to nějak zanevřeli vlastně během toho února, jo. Jak jsme to začali vypouštět. A Zdeně Kubík, že jo, vlastně minulý host. Mi říká na tréninku, protože vlastně je to můj svěřenec, že jo, s trénujeme spolu, tak najednou mi říká, hele, teď jsem byl u toho Romana Sobka, tyjo, bylo to super, ptal se na tebe. Říkám, ty vole, já jim to zapomněl, a hned se Romanovi psal a říkal, hele, musíme to zrealizovat, no a pak byly nehody, že jo, a tak dále. Přesně tak, klasika. Přesně tak. Já jsem se vlastně chtěl i zeptat, co vy spolu pečete, že perník to určitě nebude, víš, jako. Ten se vaří mimochodem. Ten se vaří. Takhle, jak který? No, jasně. Ale ten, který se peče, ten já neznám. OK, k tomu se taky dostaneme. Ale chodí k tobě cvičit, teďkom jsem viděl nějaký storíčka, ne? Makáte vlastně spolu? Hele, někdy od roku 2020 vlastně jsem takový jakoby člen rodiny, respektive vlastně jsem o trenér, starám se o to, jak vypadá, a aby prostě byl ready. Respektive jsem vlastně osobní trenér jeho a prvně nějakých skoro rok a půl jsme trénovali u něj doma. Aha. Jo, protože vlastně my jsme vlastně začali se Zdenkem trénovat. Má taky jeden, když začala ta první korona. Aha. Jo, v tutý době, nebo ta druhá, ne, to je jedno, prostě aha, při té koroně. Takže byli zavřený v fitkách, jsme začali trénovat u něj doma, že jo. No a potom to nám vydrželo třeba rok a půl a pak teď vlastně už trénujeme vlastně ve fitku a zkrátka pro mě už taková tradice, prostě ve čtvrtek se jede do Prahy za Zdendou, že jo, plus samozřejmě stále další lidi, že jo, a tak dále. Jo, a už jsou takový prostě rodinný vztahy. To je takže super. Takže 4 roky vlastně spolu makáte. Jo, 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 jo. No tak tím pádem se mi nahrál, ty nejsi jenom trenér, ale pojďme tě konečně, dámy a pánové, pojďme ho konečně představit. Nejenom trenér, ale hlavně. Co jste vyleze, ty vole. Tak poslouchej, kamaráde, budeš čučet. Ty vole. Táta české kulturistiky. Aha, no. Zápasník MMA.
Milovník žen, nemilovník fotbalistů. Souhlas. Básník amatér. Optimisticky smýšlející pesimista. Jednoznačně. Prostě plzeňský Šváb, zapomněl jsem na něco. Ale já myslím, že to je naprosto dokonalý. Jo, je to tak. Jo. Všechno sedí. Super, super. Ty máš teď v Plzni nějaké fitko? Že jsem něco zaznamenal, nebo jak to je? Ne, není to moje fitko, vlastně trénu v tom řetězci Max Fitness, vlastně, tak stejně jako jsou vlastně tady v Plzni, v Praze. Mimochodem je to největší řetězec fitness vlastně u nás a těžko někdo překoná. Mm. Vlastně v té Plzni, tam vlastně trénuji v tom největším z těch Max Fitnessů, tam jsou vlastně asi 4 nebo 5 je. Aha. A tam vlastně působím jako trenér s tím, že dávám výborné podmínky, protože vlastně s vedením Max Fitness se znám hrozný léta. A čili má tam opravdu výborné podmínky pro biznis i pro trénování a celkově, takže fakt úžasná spolupráce. OK, když si chce někdo s tebou zacvičit, nebo třeba dostat do huby, to znamená zaspárovat si, tak je to možné? Hele, je to možné zacvičit, stačí se vyvozovat, zaspárovat si vlastně každých, nebo jednou za 14 dní počínaje teď, když třeba to řeknu, tak teď vlastně v neděli 31. března vlastně jsou sparingy a od toho teď si můžete odpočítat vždycky 14 dní, tak každý 14 dní pořádám právě v Max Fitness Doudlevce sparingy MMA, wrestling, grappling, postoj, kde se vlastně sjíždí vlastně 90% tý český vlastně MMA elity, vlastně úplně všichni ty profíci a tak dál, takže tam opravdu to chytlo, protože vlastně ta plzeňská MMA fighterna pod tím Max Fitness je vlastně největší a nejlepší fighterna v celé České republice a podle některých lidí vlastně jako třeba je Patrik Kincel, Kozma a podobně, tak je to jedna z nejlepších vůbec v Evropě. Já si je blbost, aby tam chodil začátečník, ten by dostal hned. Hele, na tuhle ty sparinky samozřejmě jezdí tam profíci a úplný začátečníky to jako fakt není. Tak, přesně tak. Tréninky máš nejenom v Plzni, ale každý čtvrtek v Praze. To je Fitness Padera, to je vedle SAPy. Tam ale jsem jenom jako osobní trenér, tam to je vyloženě jakoby, co se týče fitness. Jo, a kolik stojí trénink s tebou vlastně, Filipe? Hele, záleží. Praha je vždycky dražší, ne? Vždycky. Praha je vždycky dražší, samozřejmě. Jeďte do Plzy. Ale víte, co je největší sranda? Jsem jeden z nejlevnějších trenérů v České republice. Ne, jak se na to přišel? No je to tak prostě. Jo. Je to tak, vím si, že já mám x desítek klientů, že jo? Jasně. Takže mě to prostě ta práce baví, jsem skutečně jeden z nejlevnějších trenérů v České republice. OK, a než se dostaneme vlastně k cvičení jako takovému, pojďme rozebrat nějakou tu novinku, já jsem zaznamenal, že ty chceš dělat biznis ve farmacii, nebo děláš už? Je přímo ve farmacii, jedná se o doplňky výživy, samozřejmě, ale distribuce vyloženě přes lékárny. Já tady mám tu mrdu, vlastně, kterou jsem zmínil. Tady, vole, mrda. To jako nepůjde do lékáren samozřejmě, to je prostě vyložené doplněk stravy pro sportovce. O tom, co mluvíš otevřeně ve všech rozhovorech o sypání, no. Já se tak trošku bojím, co mrda obsahuje teda. Bohužel pro vás, pro všechny, není v tom nic zakázaného. Mě to mrzí, ale česká legislativa bohužel je prostě taková, že není v tom, nejsou to žádný steroidy, žádný zakázaný stimulanty, drogy, nic. Mrzí mě to, přátelé, ale... Nenechám se zavřít, ty vole. Takže bohužel je to čisté. Bohužel je to čisté, no. Okay. Na rozdíl ode mě. OK, ale každopádně doufám, že mrda bude vlastně i náš dnešní pokec, protože nás toho čeká poměrně dost, jo. My budeme probírat MMA, Clash of the Stars, budeme probírat prachy, poradíme, jak správně cvičit, co jíst a tak dále. A na Hero bychom co mohli sypat? Dát... Co? Co sypat. A co sypat? A na Hero bychom mohli dát i tvoje bizarnosti, je jich poměrně hodně. Je to strašně. No, je to strašně moc, já tady třeba jenom vypíchnu pár, jenom kdyby někdo nevěděl a sleduje poprvé rozhovor s Filipem Grznárem, což pochybuju, ale může se to stát. Tak třeba, proč si přes noc prodělal 3 miliony, jo? Mm-hmm. Za co všechno si byl souzený, kolik tě to stálo, proč a jak dlouho si jezdil bez řidičáku, za co se s málem dostal do basy, návod na vaření perníku chtít nebudu, neboj, i když věřím, že ty by si byl schopný ho uvařit v rychlovarné konvici. Jasně, přesně tak. Ale k drogám se taky dostaneme, tak pojďme na to, já jsem tady vlastně už nakous MMA, nakousem fitko, v poslední době se s tím roztrhl pytel, vnímáš to stejně? Hele, já se třeba, všimni si, že já vždycky jsem jakoby tady v republice trošičku jako určoval směr. Jasně. Jo, dřív to tady žilo kulturistikou,
Pak přišel rok 2017, trošku jsem se přešaltoval a zase to přešlo do toho MMA. Jo, a neříkám, že to je vyloženě jako mojí zásluhou, ale prostě buď to já jakoby vždycky aktuálně vlezu do toho směru, kterým to chce jít, anebo ten směr se lehce točí podle mě. No, no vidíš, tak to jsou vlastně i ty životní náhody, o kterých jsme se bavili, taky pravda, mimo jiné. No jasně. A kolik máš zápasů za sebou, když to vezmu nějak celkově? Já tady mám poznačeno, že ty jsi začal už někdy v roce 2008. Přesně tak, v roce 2008. Tam mám jeden profi zápas v tajském boxu, pak nějaký amatérský zápas MMA, pak samozřejmě nějaký jiu-jitsu, něco takového a tak dál. Vlastně jako malej jsem zápasil, že jo, řecko-římský zápas, to bylo třeba v 7 letech. Jasně, už, to byl začátek. Mezi 7 a 13 rokem jsem vlastně zápasil řecko-římský zápas. Jasně. No a hele, já to nespočítal. Třeba hele, mám nějakých zhruba 12 až 15 profi zápasů a dohromady kolem 20 zápasů mám. Prostě. Ale co si ještě nikdy neprozradil, no, když tak mě oprav. Ty piče, ty vždycky, víš co, ty vždycky takhle, víš co si ještě neřek? A já úplně, ty vole. Ty jsi nikdy podle mě neprozradil jména těch poražených borců a prý jsou zajímavá. Pašek Šťastný třeba, což byl výborný, výborný zápasník, toho jsem porazil na amatérské lize. Vlastně teďko on už jako ty kluci jsou jakoby už... Jasně. Jsou už jakoby... Takzvaně out trochu. Out, už nezápasí, že jo. A kde se vůbec zrodila ta myšlenka, že půjdeš do klece poprvé? To si pamatuješ, hele, nebo ne? To od malička lákalo. Jo, vždycky. Jo, okay, já jsem jakoby na první hodině MMA, tenkrát jsem říkal ještě valetudo, byl jo. Někdy v 15 letech prostě, jo, kdy vyloženě to bylo ještě v Domažlicích, jo, tenkrát se tam stížili, scházeli v takový malý sokolovně prostě a to. A já jsem od malička prostě tam k tomu tíhnul prostě. A inklinoval se vlastně k těm bojovým sportům. Jo, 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 určitě, určitě. Takže se začal tím zápasem, že jo? Jasán. No a ta krev mi vždycky vonila prostě, no. Hele, a jaký byl tvůj nejtěžší zápas? To jsi schopný ještě teď? Určitě, stoprocentně, to byl prostě pro mě jednoznačně jeden z nejtěžších zápasů byl s Jardou Uláhem vlastně. Mm-hmm. V I'm Fighter v roce 2021. Mm-hmm. A to byl pro mě fakt jako nejtěžší zápas, kdy fakt se si šáhl na dno. Jako. Jak to dopadlo vlastně? Vyhrál jsem a to byla fakt jako pakárna. Mm. Tam jsem jako, to byl, on byl o x kilo těžší, větší, prostě, hele, byl trénovaný speciálně na mě, prostě, opravdu byl připravený jako blázen, a jsem měl obrovský štěstí, že jsem to vůbec jako rozdejchal. Jako. To jo. Hele, v kulturistice se byl zvyklý Filipe vyhrávat. Co mě zajímá, je, jak se ta tvoje psychika najednou vypořádá s tou prohrou. Ty teď vole. Myslím s prohrou v MMA, jako. Hele, tu to bylo strašný období. Vím si, že vlastně já jsem do toho roku 2015, že jo, byl opravdu přední český kulturista, jeden z nejlepší vlastně, neříkám v historii, ale opravdu jeden z těch nejznámějších a jakoby top špička. A najednou vlastně to bylo roku 2015-2016, jsem se chystal na ten, na Mr. Universe, vlastně do Anglie, na, vlastně s tím, že vlastně jsem 2015 tam skočil čtvrtý, s tím, že 2016 jsem šel prostě vyhrát. Do toho jsem si utrhl ty nohy, takže to se nekonalo. A 2017 mi nabídli ten zápas s Andrádem, že jo, a já říkám, hele, tak to zkusím pro tu srandu, jako víš co, prostě, jo, mě prosili, aby s ním šel, protože vlastně Andrade v té dobu tady neměl soupeře a někoho potřebovali a tak dál, spoustu těch předních zápasníků to odmítlo, že jo, tím pádem říkám, hele, prostě, tak jo, hele, pro tu prdel, protože pro mě to byl obrovský zážitek, prostě, jít s Charlesem Andrádem, který tady obletěl svět jako zápasník, profík, prvotřídní profík, prostě a postavit se s ním do klece, říkám, hele, do toho prostě jdu. No jasně, a hlavně tvoje sebevědomí v té době bylo tak, top, jasně, ne? Jasně, jo. A takhle, já jsem věděl, že budu bitej, tam prostě to nešlo vyhrát, prostě, jako rozumíš, hlavně, on měl asi 108 kilo, já 105, takže on byl prostě fakt veliký. No prostě pro mě absolutně neporazitelný, co jsem věděl. No, ale nečekal jsem, jak moc mě to prostě zasáhne. Hele, skončil ten zápas a na mě to úplně podle a říkám, ty krávo, co jsem to udělal? A proto se na to ptám. Hele, to byla strašná rána na ego. To byla vlastně, hele, pozor, jo, to byl spouštěč mojí
vlastně největší drogový éry, ty vole. Nekecej. Bez prdele, bez prdele. Nekecej. Tohle byl spouštěč. A potom se to, a to bylo to, a to byla jedna věc. A druhá věc, která byla mě ještě vlastně skoro, nebo ne skoro, ale ještě horší, když jsem prohrál v tom jiu-jitsu s tím Kristovem. S Benem Kristovem. A k tomu jo. Se dostanem, kamaráde. Jo. Hele, to bylo pro mě naprostý ponížení, naprostý peklo. Ještě on si to vychutnal. Hmm. On ještě, hele, napiš na, dej si příspěvek na Facebook, že tě porazil veganský černoch prostě. Zpěvák, ty vole. Čo? Hele, to bylo pro mě děsivý, xkrát jsem ho vyzýval do klece, nikdy to nepřijal, já to chápu, protože to není MMA zápasník, je to jiu-jitsu zápasník, nebo prostě jo, BJJ zápasník, takže jako já to chápu, nebudu si o něj otírat hubu, protože prostě to se nedělá. Každopádně ta odveta v MMA v kleci by mě určitě 100% zajímala, to bych jako fakt chtěl. Takže, ale to se asi bohužel nikdy neodehraje. Nicméně teda tuhle ty dvě vlastně věci, které byly de facto po 14 dnech, jo, v jednom měsíci, to mě tak sebralo, že se na mě padnu na dno, fakt jsem se prostě zapíchnul tou držkou prostě do toho bláta a říkám, ty vole, to je můj konec. Jo? Mě nešla i tak o nějakou můj kariéru, ale o to ego. Jo? Rozumíš, já měl ego na nula a říkám, ty pičo. A jak jsem začal smažit. Kamaráde, tak to je nejhustší spouštěč, no? Co jsem slyšel. A vlastně jsem to vůbec nevěděl. No, ale to já jsem, hele, máš exkluzivitu, kámo. Řekl jsi to někdy? Vlastně nikde? Ne. No, nikdo mě jakoby k tomu nenavedl. Tak já si toho vážím. Nikdy se mi nestalo to, že by někdo fakt nasměroval, když do toho momentu, o který jsme se tady bavili, prostě a v ten moment říkám, hele, prostě teď jsem úplně bezcenej čurák, prostě furt jsem si tady odvíral držku, furt jsem dělal ramena, ty vole, a teď mě tady prostě dobrý Andrade, OK, top frajer, ale mohl jsem, jo, prostě, jo, říkáš si, ty vole, mohlo to, mohl jsem něco udělat, prostě toto, a když potom ten Ben Kristoval, na kterýho prostě dneska bych měl úplně s prstem v prdeli, ty vole, tak prostě to mě rozštípalo úplně, jo, prostě dvě prohry takhle krátce po sobě, wow, to bylo fakt peklo. Ty jsi tam utrh rameno v tom zápase? Já tady oblej sval pod latissimem. Já už měl takhle, pozor, já ho měl utržený už dopředu. Já jsem se na ten zápas měl regulérně vysrat. No jasně. Prostě to byla pičovina. Já ho měl, jakoby, nebo takhle, já měl natržený ten oblej sval. Že jsem byl předtím na tréninku s Carlosem před zápasem s Andrádem. Nebo to bylo už vlastně po zápase. A vlastně... v tom zápase jenom se jakoby ležel na mě, že jo, v tom sajdu, já se jakej zabral a utrhlo se to, nebo ještě více to natrhlo, že jo, takže jo, to byla, ale byla, jako nebudu se na to vymlat, to byla moje kokotina, se na ten zápas měl vysrat, jo. Prostě byla to chyba, no, byl jsem prostě zase přehnaný ego, tak to ego dostalo na prdel. A hele, dneska jsem za to rád prostě, jo. Dneska jsem za to kurva rád. Že prostě. Ti to dalo školu. Jo, brutální, hele, já jsem se probral, já jsem se vrátil zpátky na zem, řekl jsem si, hele, jsem prostě obyčejný čurák jako všichni, předtím jsem se, hele, byl namistrovaný kreté. Tuto mě vyškolilo prostě a v ten moment jsem prostě říkal, hledal se dokud budu trénovat a já vám ukážu, ty vole. Hele, OK, ale tím párem, logicky. Vycházím ze sebe, dostanu do držky, mám ego na nule, jsem ublíženej. To znamená, začnu na sobě makat a za rok tomu člověku dám do huby, vrátím to, chci odvetu, prostě udělám maximum pro to, splácnu teďko Carlos, Attila a tak dál. Všichni potom chtěj si přece napravit to své ego. Takže ty jsi musel bojovat za tu odvetu tehdy, ne přece? Jasně, to už jo. A on to už nikdy nevzal zpátky, on už jako nikdy nechtěl, teď nemyslím jako do klece jako MMA, protože to si řekl, že ne, to je jasný. No jasně, no. Ale třeba na to jiu-jitsu nebo jako zápas? Hele, jako on tomu byl sami přístupný, ale ty vole, já jsem furt měl v hlavě tu prohru a věděl jsem, že ten kluk je kurva dobrý, když on je mistr Evropy v jiu-jitsu, že jo? Jo, a říkal jsem si, ty vole, než se dostanu na jeho úroveň, on taky trénuje, že jo. Teď máš proti sobě mistra Evropy v jiu-jitsu
a dostaň se na jeho úroveň a poraž ho. A nebo to je třeba jenom o tvý hlavě. Jo, no víš, jak jasně, to myslím? Jasně, hele, třeba jenom tvoje hlava si to říkala. Moment, já v té moment prostě byl na dně, že jo. Takže mě trvalo, než jsem se prostě jakoby z tu těch hoven dostal, že jo. Do toho přišly ty drogy, že jo. To mi zase brzdilo, brzdilo prostě tu přípravu, že jo. Ty tréninky prostě a tak dál. Mm. Takže prostě to bylo jedno s druhým, až se na to v uvozovkách zapomnělo, že jo. Až to prostě jakoby odešlo a... pak, že byla korona tuto a pak najednou v roce 2021 za mnou přišel, že jo, Tomáš Lesě, říká, hele, půjdu k Leše a ten samej týden vlastně, ne, první vlastně mi volal Pino Ondru, že jo, Petr, a říká mi, hele, mám tady zápas prostě s Oláhem a tak dále, jdeš do toho, říkám, hele, trénuju, jdu do toho a hned druhý den přišel Lesy a říká, hele, pojď do toho, říkám, dobrý, ale Pínovi jsem řekl jako první, takže ten má prostě přednost, takže prostě jdu s tím Jardou Oláhem, že jo. A pak teda půjdu do Kleše, původně mi nabízeli hned Bejra, jenomže tento tenkrát nepodepsal, že jo. Aha. A protože nevěděl, jako do čeho jde. Aha. Já taky nemě rovnou tam shodili kilo na stůl a říkám, hele, tak jako asi, tak se asi pobavíme, že jo. A teďko největší prdel, bo mi po toho Lesy říkal, že sledoval ten zápas s Jardou Oláhem a že normálně měl 4 infarkty, že úplně ty vole. Protože říkal, že věděl, že když prohraju, tak jsem bezcenný i pro ten Clash, že jo. Ty krásu. Rozumíš, tam a šlo ty jsi to uvědomoval. No jasně. Tam šlo o všechno, ty vole, já se tam bojoval o život, ty vole, rozumíš, s tím Jardou. Proto jsem podal takovýhle výkon, protože to byl, vole, chlap, který byl větší, těžší, prostě, připravenější, prostě všechno. Já se fakt bojoval o život, já jsem tam vydržel nesmysl, prostě. Ty kráso. A to byl Filipe rok 2021? 2021. OK, to znamená, za tebou přijeli vlastně jako za... prvním borcem, mám pocit, úplně, jo, já byl Kleše. Úplně první, koho Kleš vlastně oslovil. Jo. A kolik teda museli položit na ten stůl, abys do toho šel kilo? To 100 000. Hned mi řekli, hele, tady máš 100 000, když podepíšeš smlouvu, tak prostě jak za západ dostaneš hned kilo. Hele, ale dneska už se můžeme bavit úplně o jiných penězích, je to jasný, že? Asi. No jasně, no. No. Letos v červnu tě čeká Kleš osmička? Jo, osmička, v Ostravě. Zápas 84 kilogramů. Jo. S kým jdeš? S Dynamem, což je výborný soupeř, vlastně zápasí prakticky nebo trénuje jiný než já, což bude samozřejmě znát na té kvalitě toho zápasu. Fakt se na to těším, bude to fakt velmi kvalitní soupeř, velmi kvalitní zápas a já tam přijdu nejlíp připravený, jak jsem kdy byl. Logicky se musím zeptat, stačí mi vlastně stručná odpověď, na Bejra, jestli byste do toho šli spolu. Dokonce jsme si i plásli, že bychom do toho šli, s tím, že on teda řekl, že by za to chtěl mega. Říkám, hele, já nevím, já bych šel i za míň, nebo jako je mi to tak nějak jedno. Jasně. Já si myslím, že ten zápas, víte co, takhle to řeknu, hele. Já trénuju de facto denně, dvakrát denně, prostě celoročně, jako profík, jo, alež samozřejmě asi takhle nějak moc jako to jakoby nehrotí, takže si myslím, že by to bylo prostě samozřejmě asi jako v mojí režii, takže mě ten zápas až tak jako neláká, víš, jako mě by to asi jako už nic nepřineslo prostě. Jo, rozumím. Tím nechci jako se tady nějak povyšovat, nebo vůbec, to absolutně ne, takhle prostě to reálně je, prostě, jo, jsem tvrdě trénující profík, a tím pádem vlastně, jelikož Aleš prostě tím nežije, tím sportem, neživí ho to, nebo prostě nějakým způsobem ho to neinteresuje, tak by to bylo jakoby víceméně nefér prostě. No. A je pravda, že u něho taky nevíš, jestli teda nebude dávat hlavičky, nebo jinak porušovat pravidla. Když jsme u zápasu, to mě zajímá, s jakým pocitem chodíš do klece? Pociťuješ třeba někdy strach? Vždycky. Nebo vždycky, máš takový... Vždycky, v první řadě strach. Fakt jo? V první řadě strach. Jo. Hele, kdo říká, že ne, tak lže, anebo je to prostě idiot, který prostě... Já se vždycky bojím, ale pozor, já se nikdy nebojím prostě, že by se mi něco stalo, nebo že bych tam chcípnul, to mě... Hele, já se nebojím fyzické bolesti, já se nebojím rány, já se nebojím prostě, já se bojím prohry. Já se bojím, že udělám něco špatně a že prohraju. A, takže zase, že já by utrpelo panic... ego. Jo, já se bojím o vlastní ego, vole. Jo, nebo vlastní život, já mám fakt, já kolikrát riskuju, takže jdu fakt jako extrémně za hranu, ale já se bojím prostě o to ego, že prostě to proseru.
že udělám nějakou chybu, že sežeru blbou ránu a půjdu dolů, jo, prostě já se vždycky bojím, ale zase na druhou stranu tuto tě jakoby žene dopředu, že? Jo, protože kdybys tam šel beze strachu, ty vole, tak prostě s nás se právě stane nějaký průser, takže já se na to rád, jo, ale říkám, vždycky se bojím. A já jsem si říkal, že... Ono, když si to představíš, jo, že teďko, že jo, se rozloučí s těma trenérama, už jenom to, že se loučí s trenérama, ty vole. No jasně. A teďko jdeš do té klece, teďko prostě tam před tebou sedí, stojí ten soupeř, jo. A teď si říkáš, ty krávo, a teď jsem tady sám prostě, jo. Jo, proto třeba vždycky s trenéry máme nějaký rituál, vždycky, hele, jsem tu s tebou prostě. Jo, že aspoň si člověk říká, hele, ty vole, nejsem tady úplně sám prostě, jo. Že jo, trenér na tebe mluví, že jo, zpoza tý klece, že jo, a tak dále, což je důležité vždycky vnímat, protože samozřejmě on to vidí mnohem líp, že jo, ten průběh toho zápasu, že jo, a tak dále. A líp tě jakoby naviguje, člověk se líp orientuje, takže mě třeba trvalo dlouho, než jsem se naučil poslouchat trenéra. Jo, že prostě seš v zápase, přesně soustředíš tak se na to, co máš, mm-hmm, a zároveň periferně tam posloucháš toho trenéra. Vole. Jo, a teďko přesně prostě vidíš, jo, přesně, hele, on řekne, jo, tady, vole, tady tuto udělej tuto, vleď do toho, uber, povol si, prostě rozumíš, jo? Jo? A jo, říká, ty tam máš kimuru, ty tady máš prostě tuto zkuš krcení, prostě, jo? Naviguje tě, mm-hmm, a jakmile dokud ho slyším, tak vím, že prostě je všechno v pořádku. OK, takže není to tak, že síla toho adrenalinu třeba by ti zatemnila mozek no, natolik? To je, ne, to je pravda, to se mi stalo xkrát. Jo? To se mi stalo xkrát, třeba plácnu, tyhle, co mi napadá, zápas s Filipem Roubíčkem, tam prostě jsem byl přeplej a dělal jsem úplný píčoviny. No jasně. Úplně opak, než jsem měl dělat, já měl stáhnout na zem, ukončit prostě během prvního kola úplně v klidu. To znamená, že jsi měl natolik zatměnu, že jsi neposlouchal periferně vůbec. A najednou vůbec, já jsem jako... se tam začal rvát, že jo, trenér na mě řval, já ho neslyšel. Mm, prostě. No jasně, na to jsem se chtěl zeptat. Úplně najednou jsem prostě, jo, úplně byl přeplej a zápas v hajzlu. OK, a dneska po těch všech zápasech jsi schopnej uklidnit sám sebe natolik teda, že jsi soustředěný, periferně vnímáš dokonce i jakoby toho trenéra, posloucháš ho. Já mám soustředění úplně v píči prostě. Já mám extrémně brutální, vole, největší na světě, vole, poruchu soustředění. Rozumíš? Takže mě se, hele, 100% se mi to stane během toho rozhovoru, že najednou prostě se mě něco zeptáš, vole, a já prostě to, na co jsi mě ptal? Jo, prostě úplně, já jenom jednou hlava vypne a to, ty vole, okay, jako já, vole, nemít poruchu soustředění, tak mám 4 vysoké školy, rozumíš? Já jsem se v životě neučil, ty vole. Jo, já třeba, já se absolutně nejsem schopný učit, protože prostě já se na to podívám, přečtu první 3 slova a jsem mrtvej, vole. A normálně jsem out, vole, a už se nechytnu. Hmm. Jo, ale zároveň, když třeba se něco naučím, tak už to pamatuju si na dosmrt. Já nevím, ty vole, co vždycky dávám k dobru, ty vole, Pythagorovu větu, obsah čtverce nad přeponou pravoúhlého trojúhelníku se rovná obsahu čtverců nad oběma odvěsnami. Si dáš prdel. Jo. Kokotina, ale prostě to je nesmysl, na který jsem se, vole, v 7. třídě prostě soustředil, vole, a budu to pamatovat na věky prostě. Jo? Nebo já si pamatuju ksichty. Já když vidím člověka, okay, tak se ho do smrti pamatuju, když ho vidím za 30 let znova, tak se ho zase pamatuju. Prostě vím, kdo to je, vím, že jsem ho viděl. Jo, ale prostě jinak, vole, se úplně out, vole. Ty krása, takže ty máš úplně specifické myšlení, jako nějak, jako jsi schopnej vlastně. Tak ono, jakoby mám relativně, a do toho nic, nebudem do toho zabíhat prostě. No tak dokončím. No, že mám jakoby extrémně vysoký IQ, ale prostě to jako tady nebudem rozebírat, že jo. Údajně mám 143. Fakt jo? Hmm. To je zajímavý. Jo, ona spousta lidí mi to nevěří, že jo, což mi úplně jedno, ale jde o to, že právě ono i jakoby problematicky pro mě udělat ten IQ test, že jo. Jo, takže to je jakoby v uvozovkách předpokládaný odborníkem. Jo, že prostě děláš nějaký IQ test, aha, a teďko on jakoby ti určí, kolik vlastně máš na základě toho, co jsi všechno splnil. Aha. Jo, a ne to, že jsou jakoby že když ten test dokončíš, tak máš jasně daný IQ. Jasně. Jo, a teďko on ti jakoby dopočítává podle prostě úspěšnosti těch odpovědí. To znamená, že ty jsi to zkoušel, nedokončil si? Tak. A on to jakoby dopočítává podle těch reakcí, podle rychlosti a tak dále, a tak dále. Jo. Ale je to strašně zajímavý, ty vole. To je zajímavý, no. Jo, a teď jsme, že IQ 143 mají, vole, 3% lidí v České republice, že jo. A přitom jsem kretén, vole, s výučním listem, ty vole, a to jsem ještě měl trojky, ty vole, jo, při výučáku, takže prostě, takže tak, no. OK, pojďme zpátky ještě k zápasům, já jsem totiž někde na Instagramu zaznamenal, já už to
nějakou dobu zpátky Vemlovo story, ve kterém zmínil, že Carlos Benda mlátil jenom nesportovce, mm-hmm. že by měl jít do zápasu. Mimo jiné třeba s tebou, tak ty bys to dal třeba s Bendičem? Hele, my se s Carlosem známe léta, já jsem mu tenkrát pomáhal s přípravou ještě do kulturistiky a tak dál. A my jsme si řekli, že prostě do toho asi nepůjdeme. Prostě, jste kamarádi, no, prostě. No jasně. Jo, jako, jak říkám, já radši jdu s někým, koho buď neznám, anebo koho nemám rád. Mm-hmm. Jo, a to by bylo takový, hele, mě samotným by to bylo nepříjemný a dokud nás do toho nebudou tlačit nějak vyloženě a přeplácet a tak dál, tak jako do toho určitě nepůjdu. No jasně. Kdo tě láká dál, třeba z Clashe, kdo ti vadí třeba natolik, že by si s ním do toho šel? Hele, to je vtipný, ale já takovýho člověka nemám prostě. Nemáš? Jo, tam jako kromě Kristovala nikdo vlastně. Hele, já jakoby už jako mě je za rok 40, rozumíš? Jasně. A už jsem se jako hodně vyklidnil, že jo, nesypu tak jako dřív prostě. A já mám tak nějak lidi spíš píči prostě, jo. Vem si, že člověk, hele, on je největší prdel, že prostě, když už člověk jako něco v životě dosáhne, nějakým způsobem dojde k nějakému rozvoji, jak osobnostnímu, tak finančnímu a tak dál prostě, jo, má nějaký životní výsledky, tak najednou si řekne, jako, když tě jedno uráží, nebo takhle, řekneš, ty mě chceš urazit, jako fakt. Prostě, to vlastně, asi ne. Víš, čili já jakoby nemám jako vyloženě jako nepřátelé, nebo prostě, jo, takže spíš jako... Ano, a chápu to tak, že na první dobro už nerozdáváš facky, jako kdysi za mladá asi, jako. No tak jako v dnešní době už to ani nejde, že jo. Ani nejde, to by si někoho zavřel. Jako rozumíš, no ne, ale jako rozumíš, kdybych speciálně já někdy jako udal lívanec, no, ty vole, tak je konec, tak nemáš sedět, no, nebo jasně, já nevím, prostě, no, jasně. Jo, ale to jako tím jako neříkám, že bych to rád neudělal a že to klidně neudělám, kdyby někdo přišel, tak ho dolámu. Ok, ale k tomu se taky dostaneme, to možná dáme na Hero. No, to určitě, hele, potyčky, věci, jako k tomu se dostaneme. Okay. Co říkáš na bývalé profi fightery, kteří vlastně jdou do Clashe s amatérem, jako třeba, nevím, naposledy Mikulášek třeba. Jako proč ne, když mu to zaplatí, já bych to dělal taky. Jde vlastně o prachy. Jako jde o prachy prostě, jo. A jestli se najde magor, který s ním jde vlastně, tak to už je. No jasně. Ne, říkám, ale pozor, pro mě je to vlastně stejný, já jsem si tím prošel taky, když s Andrádem, že jo. Ano. Takže to je úplně stejná situace, čili já to nikdy nebudu odsuzovat, protože pro toho člověka, pro toho amatéra, který to nikdy nedělal a jde si s takýmhle profíkem, je to obrovský zážitek, ale obrovský. A pro toho fightera, ten si tam jde pro peníze, ty vole, já to schvaluji, já s tím nemám problém prostě. Ať se to každý zkusí s takýmhle profíkem tam vlézt, vole, bez nějaký velký přípravy prostě. No tak no, ano, je to vlastně masakr na druhou stranu. Dokonce se mluví i o Vemolovi, až jako skončí Ofiko s Attilou, takže by třeba do toho mohli jít, do toho Clashe, ale asi záleží vlastně, po prachách je to, že jo. Clash na to ty peníze má, tak jasně, to řeknu. Jasně. Jo, ty nejsou škudlilové jako jiný. No vidíš, no tak to může být taky motivace pro tebe do budoucna. Mimochodem, Filipe, teď mě to jako napadlo, no. Kdyby tam Carlos byl. Carlos, ne, hele, takže by si splnil další takový jako level. Hele, s Carlosem jsme fakt jako velký kamarádi, jo. Jo. Myslím, že se známe. My se vlastně s Carlosem známe celý život ještě od doby, co jsme zápasili, akorát, že jsme se tak nějak ještě nevnímali, že nějaký grzná, nějaký Vemol, ale zápasili jsme i na stejných eventech. Počkej, jako malý dětičky, že jo? Neblázni. No, já se zápasil první váhu, ty vole, 35 do 35 kilo, že jo. A my jsme stejný ročník s Karlem. Ty krás, takže až tak dlouho se znáte. Stejný, no, jasně. Jako dětská normálně. No, akorát, že jsme to nevnímali, akorát vlastně, když jsme se potom potkali po x letech, tak jsme se vlastně k tomu dopracovali, že vlastně ty některé ty turnaje, které jsme absolvovali, tak on asi teda byl, jakoby, asi jsme nestáli spolu přímo na Žiněnce, jasně. Protože on byl jakoby těžší, on je vyšší než já, že jo, a tak dál. Takže jakoby jinou váhu. Ale jinak prostě jsme se museli potkávat na těch turnajích prostě. No, takže. Ty jo, takže jako kluci se vlastně znáte už normálně z dětských zápasů. Jo, a hlavně jako. Máme jako podobný příběh, celkově je to prostě takový, Carlos, to je prostě taková moje srdcovka, to je prostě člověk, ze kterým my se nevídáme často, jednou, dvakrát do roka, ale prostě vždycky si máme co říct. To je takový ten člověk, nebo máme co říct, my se kolikrát ani nebavíme prostě a prostě víme tak nějak. Jako, že jste tak nějak napojený. Jo, že jsme prostě. Napojený prostě. No. Já mám Karol hrozně rád, protože prostě to je člověk, který dokázal věci, že ty vole, to prostě, to nemá období, rozumíš, jo? To je taková osobnost, že se na ní nikdo nechytá, ty vole, kdo chce si obrát do držky, tak jako ať se probere, teď je to prostě mimo mísu všechno. No jasně, no.
To je pravda. A teď mi vlastně zase zpátky napadá to ego, které jsme tady rozebírali, jak ten Carlos to musel vlastně snášet. Na to se ho třeba zeptám, až přijde on na rozhovor. Jak, tak, jak člověk jako on třeba, no. Protože ty jsi s tím bojoval vlastně takovým způsobem, že jsi začal brát drogy. No, takhle já jsem bral drogy celý život, vole. No jasně, ale to byl ten nakopávač. Já jsem prvního tripa v 15, tě, a bylo to skvělý, ty halušky jako blázen. Ale no. Aby si tehdy uklidnil to ego, tak si šel vlastně do toho perníku, no, nebo jo, něco, no, víš? Jasně, no jasně, no, tam se prostě to byl moment, kdy jsem fakt jel třeba rok v kuse, no, každý týden. Prostě. A teď si představ toho Carlose, tyve, zničený ego, tyve, po tom, co s tím Attilou třeba dostal, nebo hele, s tím pirátem, že jo, tak jako, víš? Asi takhle ti to řeknu, asi je větší osobnost než já, že to prostě ustál. Jako. Jo, muselo to být strašný peklo. Strašný peklo, strašný. Jako vnitřně. Hele, to si nikdo nedovede představit, jaký to je prostě. Jo? A on byl vlastně byl úplně na vrcholu, on byl ještě úplně někde, no, jinde jasně, než já. No jasně, no proto jo? Jsem teď. Takže jako ten pád byl ještě větší, ještě horší a ještě z větší výšky prostě. Okay. Takže jako to je přesně to, když říkám maximální obdiv z mojí strany prostě. Pro Carlose. Když si chce dát někdo fight v kleši, jak se to vlastně dá zařídit? Oni ho musí oslovit. Jasně, no, jo? Hele, mě dnes a denně píše milion mamrdů prostě. Zařiď mi to, třeba. Domluv mi zápas v kleši, lidi, nebuďte debilní. Je to Clash of the Stars, souboj hvězd, připadáš si ty šašku jako nějaká hvězda, ne, tak jdi do prdele, vole. OK, tečka. Filipe, základem bojových sportů je fyzička, jako bezesporu. Teď mi řekni ty, jak moc vlastně ti v ringu překážejí svaly. Jako. Strašně, proto se vrátím, že teď jdu 84, což bude na té fyzičce brutálně znát. Jo, to si vím, že na té fyzičce držu dvakrát denně, ale fakt jako si dávám kouř. Ale prostě dokud mám kolem těch 90, což mám tak nějak stabilně, tak prostě, jo, zase já nemůžu schodit rovnou na nějakých 80 kg nebo pod 80 kg vykašlat se na svaly. Já jsem furt, že jo, nějaký fitness trenér, furt mě ty svaly jakoby živí, furt prostě je to nějaká moje vizitka a ani bych nechtěl jakoby o to úplně přijít, jo, takže radši se potýkám s tím prostě zápasy v těžký váze nebo prostě schazovat, protože prostě, hele, hlavně se na ty svaly 20 let dřel, no, tak teď je prostě nezahodím do koše, že jo. Je ti 39, jsem pochopil, bude ti 40, tím pádem, 25 let cvičíš, no. A to znamená od 14 let, no, jasně, no. To je masakr. Jakou roli hraje věk ve fitness teda, když už jsem u toho věku? Já tvrdím, že mladí kluci, dejme tomu do těch 23, můžou udělat skvělou formu, můžou vypadat perfektně, ale fakt velký chlap bude vždycky až po 30. Až po té 30 teprve to svalo, ty svaly a celkově to tělo chytne takový ten drive, kdy opravdu, aha, a děláš, co děláš, tak fakt přibereš a jsi velký. Aha. Jo, fakt až po té 30 je ten chlap úplnej, dospělej a až po té 30 skutečně můžeš být opravdu šampion. Jak je nejlépe pracovat teda na té fíze, jako běhat, hele, nebo tak, kardio? Co je důležitý říct, tak není fíza jako fíza. No. Jo? Fotbalista nemá stejnou fízu jako fighter. Vlastně. Že jo? Fighter ten zápas uběhá, ale fotbalista ty sparingy neodspáruje. Jo, je úplně něco jiného mít perfektní fyzičku a dostávat rány do držky a být pod tlakem, prostě to je úplně něco jiného sparingová fíza a nebo zápasová a úplně něco jiného je taká ta klasická, že někdo běhá a tak dále, pak se žere ránu a samozřejmě hned mu tu fízu veme. Jo, takže prostě základ fyzičky do zápasu jsou prostě sparingy. Spárovat prostě. No, jasně, no. Jo, a plus samozřejmě do toho výborný airbike, třeba mě perfektně vyhovuje, protože si tím nekurvíš kolena, kyčle a tak dál, páteř. Jo, takže airbike je top, jakoby za mě, protože to je fakt jako strašný záhul prostě na tu fyzičku. No a do toho spáruješ prostě, jedeš pytel, že jo, a tak dál. Jo, takže říkám, ono je úplně co jiného, když člověk, ty vole, najednou žere rány, tak ti to kurva líp prostě, nebo mnohem víc bere fyzičku, než když bys měl vyběhnout kopec. Prostě. 100%. No, takže prostě za mě základ fyzičky v bojových sportech je spárování, sparing. No jasně, no. A pak jsou nejlepší ti frajeři, kteří si myslí, že třeba ve stoje jsou nejlíp jako připravený, jo, dostanou se na zem, kamaráde. Je hotovo. A je konec jo, kyslíku. Jo. Já jsem si to zažil, jako já fakt normálně, hele, mám tu zkušenost, kdy jsem fakt si to zažil, byl jsem na dně, nemohl jsem dejchat. No, panika, peklo. Jo. Začneš prostě se, nemůžeš se dodechnout. Aha. Hele, mnohem těžší na fyzičku je ta zem, než postoj. Jo, já můžu v postoji odjet
50 kol a furt jsem dobrý. Jasně. Když si odpočineš, zabalíš se, počkáš si, zatlačíš, povolíš, obíháš, jo, prostě hlídáš si střed a tak dále, prostě těch triků je mraky. Ale jak seš dole prostě, a kon ještě když tlačíš, ty vole, když tlačíš a bereš ten zápas tvý režii, jo, a bereš si prostě dominantní pozici a tak dál, tak je to 10x takový, jo, sem tam nějakou ránu sežereš, teď on ti to přebere, znova to přebrá do ty dominance. Hele, zem je 1000x těžší, proto vždycky mě, ty vole, to vždycky říkali cigoši, ty vole, jo, prostě, ej, ty vole, vždycky jenom válí na zemi, pojď postoj, pojď, ty vole, hele, postoj je proti zemi úplná pohoda. Jo, kdo to zkusil, tak mi to asi, vole, samozřejmě potvrdí, ale prostě, jakmile seš pod tím tlakem, ty vole, tak vydechneš během minuty, fíza je pryč prostě, jo, a nebo naopak, když, hele, zkus si před, vem si, že prostě do toho vletíš, hodíš fréra, vezmeš si prostě jako dominantní pozici a řežeš, a teď ho ukončí, ty vole. Ty krávo, to je prostě to nejtěžší, co může být, no prostě, jasně, no jasně. Jo, a trvá kurva dlouho, než se na to zvykneš, prostě. A teď právě je přesně takový ten moment naučit se pracovat s tím dechem natolik, jo, kamaráde, jo, aby ses nevysílil hned, ty vole, v těch první piko, jako stalo v sekundách nebo minutách. Mně se třeba na mojím druhém zápasu FIAF vlastně v Plzni, když jsem měl hlavní zápas, tak se mi to přesně stalo. Já prostě, že jo, jsem tam 2,5 minuty fréra řezal Grand and Pound, neukončil jsem, protože jsem byl zbrklej, šílený, už jsem cítil krev, už jsem říkal, hele, teď ho ukončil, už to prostě půjde, ty vole, já ho neukončil. Teď skončilo kolo, že jo, po 2,5 minutách na ten pauze, jsem se postavil, já úplně se zavrávoral, protože už jsem byl v kyslíkovým dluhu, no, takovým způsobem, že jsem nastoupil do druhého kola a už jenom mě prostě ukončil, prostě už jsem byl bez šance, prostě, jo. Jo, takže prostě fakt s tou fízou zacházet tak, aby, no hele, to jsou prostě léta prostě dřiny. Pojďme zpátky, Filipe, k tomu cvičení, v kolika je nejlepší teda začít, kdy se tvoří ty svaly? Za mě ideálka 14-15 let, tam jakoby začít cvičit. Ono ani jakoby nedá se o to, nebude se bavit o tom, že jo, kdy je nejlepší pro ty svaly, ale pro tu hlavu, že jo, prostě. Jo, když je ten člověk mladý, tak si prostě naučí se, jaký ten drill, že jo, naučí se, jak prostě používat to svoje tělo, naučí se prostě, jak jíst, že jo, tu pravidelnost a tak dál. Dneska frér přijde jednou do fitka, pak přijde za týden, pak za rok, prostě, víš co, ty vole, jo, nejsou schopní jakoby žádný soustavnosti, prostě. Jasně, no. A ty si teď... ta soustavnost je na všech sportech to nejdůležitější. No, asi. Být na každém tréninku, jak ten debil prostě, vole, a furt to drillovat, až to tělo i ta hlava si na to zvyknou natolik, že se s tebe stane šampion. O ničem jiným to není. Ty jsi teď někde řekl, že s dobou klesá intelekt, já to vidím docela dost podobně. Je to pravda. No, a co bohužel i klesá, tak to je věk těch, kteří začínají sypat. Je to tak? To taky platí? To taky platí. Ty jsi začal v 19? 19. A jaká jsou rizika steroidů? Jednoduše, pojďme do největší kontroverze. Když ti bude třeba 14 a nasypeš to, tak zůstaneš tak velký, jak seš. Nevrosteš ani o centimetr. Protože ti zarostou ty růstové chrupavky, protože ty jsou to nastavený, že jakmile v pubertě ti stoupne testosteron, jasně, tak přestáváš růst. Jo? Je to a i když... tvůj problém? Ne. Já už jsem narost od 15 prakticky. Okay. Jo, takže u mě, já jsem takhle hlavně u nás v rodině jsou všichni prostě podobně vysoký. Aha, okay. Jo, či já to mám geneticky nastavený. Nicméně vlastně, když ve 14 nasypeš, tak zůstaneš malej, budeš mít nějaký svaly a tak dál, skurví ti to prostě celkové myšlení, protože vlastně ten mozek se prostě nebude vyvíjet tak, jak by měl, že jo? Takže bude z tebe prostě psychopat, dement a retard, vole, opravdu. A vtip je v tom teda, že testosteron ti nastaví, vole, to, jak budeš mít velkýho kokota. Takže budeš mít obrovskýho kokota, budeš malej zmrt a budeš úplně retardovaný debil. Já myslím, že si to líp vysvětlit nemohl, ty frajerům, kteří by chtěli začít sypat ve 14 letech. Jo, jako klidně to udělat, že budeš mít velkýho kokota, ale bude ti úplně k hovnu, protože prostě jinak budeš úplně bezcenný. Přesně, a bude z tebe malej kokot na celý prostě život. Si budeš, a pozor, ale, pozor, to nejdůležitější, ještě ten kokot ti nebude stát, vole. Protože ti to skurví srdce, vole, jo, takže prostě, jo, skurví ti to srdce a celkové hormony, takže ve 20 seš bez erekce, takže ti bude, vole, jakýhle bimbo viset, vole, v kalhotách úplně zbytečně, jo, takže takhle to prostě fakt je, takže to neskoušejte, je to fakt nesmysl. Jak má vypadat správný trénink, jak dlouho bys měl strávit ve fitku, jako do hoďky vyřešeno? Ale do hodiny vyřešeno určitě, jo? Určitě ty další tréninky nejsou dobrý,
a jak by měl vypadat trénink, hele, hlavně já to jenom v kostce, protože jako to lidi většinou dneska to lidi neví, jak má vypadat trénink. No takhle, jestli základní můžu. Základní cviky, aha, těžký váhy, a to je všechno. No jasně, ale platí pořád, Filipe, že cvičit s vlastní váhou je to nejlepší, ne? Z začátku určitě začátku. Takhle, cviky s vlastní váhou, jako jsou kliky, chyby a tuhle ty věci, jsou základ každého objemového tréninku, samozřejmě. Jo, samozřejmě, ale tím, jak ta výkonnost roste, tak potom se jde používat zátěž, jo? To znamená, když jdeš s chyby, tak si na pásek povisí nějaký kotouč a tak dále, když jdeš kliky na bradlech, zase nějaký kotouč. Jo, prostě furt přidávat, protože když pojedeš jenom se vlastní váhou, tak dostaneš se na nějakou úroveň a tam se zastavíš. No jasně. Jo, jakmile to tělo nestresuješ větší váhou, nefunguje to. Hele, a ty jedeš třeba 25 let stejně, nebo si to měnil jako několikrát? No, já jedu furt stejný princip. Jo? Akorát furt jsem přidával váhu, že jo, tím pádem jsem furt přibíral. OK. Jo, já jsem udělal dřív dřep ze 60 kg a pak z 360 kg. Jo, takže prostě o tom to je jenom prostě, hele, můžeš víceméně furt to samý, nebo ten samý princip, ne ty samý cviky, ty cviky furt měníš, furt je měníš, furt něco vymýšlíš a tak dále, ale ten samý princip, prostě zvedat co nejvíckrát, co nejtěžší váhu, jo? Jo. A takže ten princip furt stejný, akorát jak tím, jak přidáváš tu váhu, tak ty svaly furt rostou, no, že? Furt no. Si to musí přizpůsobovat. Víš, co mě pobavilo jednou, že ty jsi jednou jel dřep, tam bylo 220, no. a pak si zařval, ještě dvě opakování mě chybí do boha! Potom jsem si jako uvědomil takovou tu věc, že ty jsi musel chtít být podle mě ještě lepší než Bůh, protože ty jsi tam dal 310 a on ti za to rouhání utrh vlastně nohy, ne? Jako. Jo. Je to tak? Jo, je to tak. Zkrátka, jo, tam opravdu šlo o typický rouhání, i když nejsem věřící. Ty bys si měl vlastně věřit v něco, v někoho. Sám sebe věřím teďka. Jenom, jo? Nemáš fakt nic, jako. Ne. Nebo jako pozor, věřím, že něco je. No jasně. Ale nebudu se k tomu modlit, ty vole, nebudu to žádat o pomoc, nebudu prostě, ty vole, ten sráč, který řekne, ty vole, Bůh nás pomůže, Bůh nám zachrání, nikdo nepomůže, všichni jsme v píči, schcípnem, vole, a všechno špatně skončí. Okay, takže třeba ani před tím zápasem, před tím ringem, jak se někdo přežehná, jako, proč? Nemáš nic, jako. Tak jsem nějaký kokot, abych, ty vole, jako, proč bych někoho žádal o pomoc, všechno sám, buď to posereš, anebo to prostě chceš, já vyloženě jako mi na tě nepřemýšlím. Jasně. Já jsem prostě ve svý hlavě a jedu prostě to, co mám. Aha. A pojďme zpátky do fitka. Je dobré vždycky se zaměřit na dvě svalové partie? To znamená, já nevím, jedu, plácnu prsa, bicáky, jedu nohy, záda, jedu ramena, tricák a pojedu třikrát týdně třeba. To je v pohodě, jo. Hele, ty partie prostě maximálně bych dával tři v tréninku. Jo, třeba když jedu, za mě třeba je super trénink push-pull, prostě, jo, nohy samotný, záda, biceps a pak prsa, ramena, triceps. Výborný návod, klidně to takhle jeďte. Super, jo? Super. A potom u těch pokročilejších potom dáte ruce ještě zvlášť, takže nohy samotný, záda samotný, ruce samotný a prsa s ramenama. Okay. Nejlepší trénink všech dob. A co strava, to je poměrně dost důležitá. Třikrát denně je OK? Není to úplně OK, za mě pět jídel denně OK. Pět, jo. Ale dá se i s těma třema prostě, jo. Jde o to, abys prostě tomu tělu to, co od něj chceš, abys mu vracel prostě. OK. A platí pořád to, že kdo na snídani nežere vejce, má malé vejce? Jasně, no protože, tak rozumíš, vajíčka obsahují cholesterol, ze kterého se tvoří testosteron, takže když nežereš cholesterol, jsi... Ne, to je v pohodě, tím jsi mi jenom potvrdil, že mám vejce jako pán Bůh, ale ty jsi nevěřící, takže vlastně to tady nebudu vytahovat. Přesně, prostě vejce dělají vejce, vole. No, přesně tak, co se týče tekutin v tréninku, tak tady předpokládám, doporučíme asi, vole, mrdu, ne, jako, to je jako... Jo, hele, tak před tréninkem prostě bys tam měl mít 100% nějaký nakopávač, jo, aby opravdu ten trénink za něco stál. Jo, jsou lidi, kteří se tomu brání a říkají, hele, nechci žádný stimulát, nechci tuto, no tak jsi debil, prostě krátkozrakej, vole, no. Ne, jako říkám, když jsem se věnoval kulturistice, tak vždycky jsem používal nějaký stimulanty, protože bez toho ten trénink prostě není takovej, nedáš tomu to maximum, to kot u mě, člověka, který se neumí soustředit, prostě bez toho se neobejde. Aha. Co to obsahuje teda konkrétně? Hele, veliká dávka kofeinu, potom vlastně je tam nějaký synefrin, jo, který ještě podporuje to nabuzení, potom je tam DMAE, což je vlastně látka, která jakoby vyrovnává ten dojezd, plus samozřejmě zlepšuje soustředění, extrakt rozchodnice a tak dál, prostě guarana. Jsou tam prostě věci, které zlepšují soustředění a nabuzení do tréninku, plus je tam vlastně pumpa, to znamená, že tam je citrulin, arginin, glycerol
a prostě látky, které způsobují lepší prokrvení a napumpování svalů. Takže se prostě soustředíš a ještě se líp napumpuješ. Jasně, a stojí to litr. Stojí to litr. Mm. Takže do toho sehnat to můžete na webu. Na www.gymporn.cz. Ale zase je dobré vlastně se nenakopnout natolik, že neusneš večer. Jasně, jasně, hele, nebral bych to po pátý hodině večer prostě. No, prostě. Jo, protože to je jako, když si dáš kafe a chtěl bys jít spát, jako. Na druhou stranu znám smažky, který se nastřelí, ty vole, jdou spát. Ale ty už mají léta na smažíno, kamaráde. Jo, no, ty mají jako těžký léta na smažíno. Hele, ten má za fréra, ty vole, teď se mě nastřelí a doma dostane hlad, ty vole, začne žrát úplně to a pak usne. Ty vole, co jsi za člověka, co z toho máš, proč fetuješ, ty vole, když prostě vlastně na tom děláš to, co normálně, a říkal, ty vole, ty jsi ten blázen, a to nechápu, je to blbost, ne, je to blbost. Kámo, tak já jsem se vždycky natřeloval proto, abych nespal a nežral ty vole 3 dny aspoň, ne. To ještě probereme, Filipe, určitě, co se týče toho spánku mimochodem, tak doporučuješ 8 hodin, ať jsme fit všichni? Hele, jak já říkám, spánek je pro nuly, nicméně já spím třeba 10 hodin. Ne, já spím, dejme tomu 8, 7 až 8 hodin, s tím, že si ještě třeba hodinku dám během dne prostě. Mm. Jo, že prostě si dáchnu mezi prací a tréninkama. Tak popřejeme hezký spánek vám všem, kteří jste dokoukali rozhovor až sem, vy jste na kanále YouTube mimochodem, my budeme pokračovat na Hero Hero, takže přepněte, zůstaňte, kde probereme tvůj životní bizár mimochodem. Chcete se podívat na zajímavější věci. Ty prostě. Jáso, a je toho dost, Filipe, ty vole, ty jsi spíchal perník, to všechno víme, že jo, no ježiš Maria, ty vole, dá se sportovat vlastně, ne, počkej, necháme si to na Hero Hero. Vidíš mě, že jsem šampion, ty vole, tak asi dá, ne. Dáme si super foto, Filipe, díky za to, že jsi přišel. Já taky děkuju, bavilo mě to. A co ti daří, kámo? A... Byl to jeden z nejlepších podcastů, ale na světě. Tak jo, a co ti daří, kámo, ty vole, ještě jednou díky, že jsi přišel, měj se. Super. Čau. Zdar. Čau.